Holuby sloužily tisíce let lidem, co by pošťáci. Zprávy taky dokázali doručit v kratším čase než poslové na koni nebo dostavníky. Za hodinu zvládnou urazit průměrně 70 až 80 kilometrů a když fouká vítr ve směru jejich letu, jsou ještě rychlejší. Od roku 1818 mezi sebou taky soutěží. A nás může těšit, že medaile z jejich mezinárodních závodů putují poměrně často i k nám. Momentálně se největšími šampiony pyšní Lubomír Kubáček z moravských Bělkovic. Jeho svěřenci patří už řadu let k nejlepším v Evropě a vybojovali mu i 6 titulů na mistrovství republiky. Jak taková klání vypadají a jak se na ně opeření závodníci připravují, zajímalo Hanu Skálovou. Na té holubařině je to krásný, že já jako chovatel si vlastně tvořím ten holubník, ty chovné holuby, pářím si je mezi sebou. No a k tomu všemu u těch holubů je ještě to samotné závodění. Jako chovatelé poštovních holubů jsme, řekl bych, trochu jinde než běžní chovatelé jakýkoliv jiných holubů. U nás je to ještě navíc umocněný tou soutěživostí a adrenalinem, který vlastně prožíváme v okamžiku doletu těch holubů ze závodu. Této vášně přivedla Luboše náhoda. Když mu bylo 16 let, přistál totiž na jejich zahradě vyčerpaný závodní holub. Dostal zrní, vodu a letěl dál. Ale mladému studentovi změnil život. Rozhodl se, že začne tyhle ptáky chovat. Po maturitě nastoupil do rodinné firmy, kde pracuje dodnes. Veškerý volný čas ale věnuje koníčku, který má na Moravě dlouhou tradici. Tady byli vynikající holubáři, kteří teda to proslavili, to holubářství, plno takových těch význačných holubářů, takových těch opravdu specialistů. To byla špica, která tady byla. Luboš měl tedy na co navazovat. Navíc brzy začal se svými svěřenci sklízet úspěchy. První medaile získal ve 23 letech a dnes už poháry a diplomy ani nepočítá. Jsou závody krátké, od 100 do 400 kilometrů je kategorie A, potom je kategorie středních tratí, to jsou od 300 do 600, pak je kategorie dlouhých tratí, to je nad 500 kilometrů, a pak je jakoby kategorie all around, a ten holub tam musí mít nějaký počet krátkých tratí, nějaký počet středních tratí a i nějakou dlouhou trať. Ptáci, kteří během 2 let absolvují stanovené závody s nejlepšími výsledky, se kvalifikují na holubí olympiádu. Ta se koná jednou za 2 roky, ale nelétá se na ní. Jen se tam vyhodnocují umístění za uplynulé období. I z těchto akcí si Luboš přivezl několik ocenění. A loni byl dokonce Antonio z jeho chovu vyhlášen nejlepším holubem na světě. Pyšný může být i na 13-letého Blue Tonyho, který je zasloužilým rodičem. Je otcem a dědou spousty mojich výborných holubů. Tady vedle sedí, to je jeho syn, který byl na olympiádě. Tady sedí taky jeho syn, taky byl na olympiádě. Tam je vnuk, taky na olympiádě. Další hvězdou v Lubošově holubníku je přeborník na dlouhé tratě, Bleký. Své svěřence, chovatel z Bělkovic, při závodech vždy netrpělivě vyhlíží. Manžel, když čeká na závody, na holuby, když přilítnou, tak on už vidí z dálky, který ten holub to je. Pozná ho už jenom podle toho, jak podle toho letu ví celý rodokmen. Holubům velí put, aby vždy letěli domů. Na závody se proto připravují tak, že je chovatel vypouští v čím dál větších vzdálenostech a oni se vracejí. Při soutěžích startují ti ze stejné oblasti. I tak ale každého čeká trochu odlišná trasa. Počítá se jim proto průměrná rychlost v metrech za minutu. Dřív sloužila k měření výsledků tato zařízení. Fungovala jako píchačky. Pták dostal na startu plíšek s identifikačním číslem. Majitel mu ho po příletu sundal, vložil dovnitř a zatočil klikou. Na pásku se vyrazil aktuální čas. Ty hodiny byly zablombovány, domů se holubář nedostal. A potom se všichni holubáři sešli v klubovně, otevírali tady tyhle ty hodiny a vyhodnocovali dobu letu. Dnes se čas eviduje jinak, ale průběh závodů se nezměnil. Chovatelé vloží holuby do košů, ve kterých jsou v noci odvezeni na místo startu. Tam je pak ráno vypustí. Každý má na noze čip. Majitel jen zapne elektronický systém, který zaznamená, kdy se jeho svěřenec vrátil domů.
Zkušenosti i lásku k holubům se Luboš snaží předávat také svým dětem. Ta starší dcera se tak o to zajímá, pomáhá mu hodně na tom holubníku a třeba to po něm jednou převezme. Doufám, že aspoň jedno z těch dětí se tomu holubaření bude věnovat a že z toho bude taková rodinná tradice.